Tyto čtyři páry se stanou objektem vědeckého výzkumu. Každý je v jiném stádiu lásky. Steve a Donna se zrovna berou. Hayley a Jay se zase rozcházejí. Nenávidím to, strašně to nenávidím. Alan a Lynn jsou na tom víceméně stejně. Uvědomuješ si, jak je to ubohé? Millie a Sid spolu žijí už 70 let a celou tu dobu jsou šťastní. Jak je možné, že někomu láska vydrží a jinému ne? Já už to dál dohromady držet nechci. Vědci se domnívají, že na tuto otázku znají odpověď. Umí prý dokonce předpovědět manželský rozvrat ze svatební fotografie. Tenhle pár bude mít potíže. Když už k tomu dojde, dokáží udělat to nejdůležitější, vztah napravit? Můžete mi říct, jaký to má důvod? Ne, pokračujte, prosím. Česká televize uvádí cyklus BBC Tajemství pohlaví. Láska. Promiňte ten nepořádek. Každý sní o tom, že najde ideálního partnera. Steve před rokem potkal Donu. Od té doby počali dítě a byli od sebe odloučeni jedinou noc. Už jsme od sebe asi 15 nebo 16 hodin, takže se nemůžu dočkat, až se vrátí a uvidím zase její tvář. Nejdřív ji ale musí obléknout, učesat a tak dále, aby byla na svatbě v plné kráse. Každou vteřinu, co jsme spolu, se milujeme. Láska je krásná. Sean, where's my shoes? In here. Jako snad všechny svatební páry, Steve s Donou věří, že jejich svazek vydrží na věky. My ale víme, že téměř polovina všech manželství končí rozvodem. 6 let po svatbě žijí Hayley a Jay odděleně. Jay si našel jinou. Nevěra bývá nejčastější příčinou rozpadu manželství. A jak víš, že se to nestane znovu, jak bysme to mohli vrátit zpátky? Prosím tě, řekni mi to. Jak bysme to mohli vrátit zpátky? Nevím. Alan a Lynn řešili podobné problémy před 25 lety. Zůstali ale spolu. Dnes je jejich manželství ohrožené druhou nejčastější příčinou rozvodů. Neustálými hádkami. Přijdu domů trochu pozdě a ty hned. Kde jsi byl? Proč jdeš pozdě? Ne. Třeba v sobotu. Ne. Můžeš přijít jednou včas na večeři, nebo mi aspoň říct, že přijdeš pozdě? Tyhle banány nechci, já chci karibské banány, takové ty věci. Uvědomuješ si, jak je to ubohé? Dobře, ale vždyť je to jen prkotina. Já to ale nesnáším. Ubohá prkotina. Millie a Sid ale dokazují, že ne každé manželství musí špatně dopadnout. Mám pocit, že mladí lidé dnes hledají naprostou dokonalost. Takovou ale nikde nenajdete, leda snad v nebi. Vím, že to možná bude znít hloupě, ale každý má možnost vytvořit si svoje vlastní nebe tady na zemi, když bude chtít. So in the presence of God and before this congregation, I proclaim that they are husband and wife. Láska. Zpočátku vypadá všechno tak snadné. U mnoha mladých párů ale chvíle naplněné štěstím brzy vystřídá hořké vystřízlivění. Alan je ředitelem velkého zábavního komplexu s golfovým hřištěm. Slyn je ženatý 32 let. Dnes se ale cítí v manželství nespokojeně. Jsem nespokojený, že jsem toho nedosáhl víc, že nevydělávám víc peněz, že nežiju ve větším domě, že si nemůžu dovolit každý rok nové auta. Jsem prostě nespokojený, že jsem v životě nedosáhl toho, čeho jsem chtěl dosáhnout. Sedm let po svatbě, ale Alenova nespokojenost nebyla vyjádřena jen lítostí.
Potkal jsem ženu, která mě fyzicky přitahovala a... A oba nás to strhlo. Byl to ale jen fyzický vztah. Pomáhalo mi to odpoutat se od života u nás doma, který mi připadal strašně fádní. Vůbec mě nenapadlo, že by k něčemu takovému mohlo dojít. Do té doby jsem byla přesvědčena, že máme skvělé manželství. Byla jsem na svého manžela pyšná, zbožňovala jsem ho. Úplně jsem se z toho zhroutila. Byl to naprostý šok. A o rok později jsem si našel další ženu. Občas si říkám, proč jsem vlastně pořád tady. Měla jsem už dávno někam vypadnout, dělat něco jiného, cokoliv. Nechápu, proč jsem ještě pořád tady. Lynn i Allen se oba trápí. Když se ale s nevěrou manžela setká mladší žena, je dvakrát pravděpodobnější, že situaci vyřeší zásadním rozhodnutím. Hayley před 3 týdny zjistila, že Jay má milenku. Okamžitě ho vyhodila z domu. Po 14 letech společného života, v němž se jim narodili 3 děti, nyní Jay přespává u přítele v pokoji pro hosty. První týden, co jsem odešel pryč, jsem se cítil strašně osamělý. Chtělo se mi se vším skoncovat. Nechtěl jsem nikoho vidět. Nechtělo se mi uvěřit tomu, co jsem udělal. A když si pomyslím, co o mě říkají ostatní, cítil jsem se strašně, protože jsem měl pocit, že jsem všechno zničil. Řekl mi, že mě zbožňuje, že chce strávit zbytek života jen se mnou, že udělal největší chybu svého života. To víme oba, otázka ale je, jak se přesto dostat. Já se bojím, že pak by to bylo ještě horší, než je to teď. Takhle to vidím já. Miluji z celého svého srdce. Možná ještě víc. Strašně ji miluji. Doufám, že bude schopen se mnou mluvit. Nechtěla bych, aby se mnou přestal mluvit, protože vždycky se mnou rád mluvil. Nevěra téměř zničila jejich manželství. Toto pokušení ale není nic nového pod sluncem. Samozřejmě pošilhával po jiných děvčatech. Ale nikdy k ničemu, kdyby k něčemu došlo, hned bych to věděla, ale nikdy k ničemu nedošlo, tím jsem si byla jistá. To říkáš teď. Ne, to vím. To vím jistě. Zdá se, že se Millie a Sid milují stejně jako v době, kdy se brali. Jak je ale možné, že se některé páry k sobě chovají tak hezky a jiné tak nepřátelsky? Doktorka Angela Rowová je experimentální psycholožka, která se specializuje na problematiku lásky. Domnívá se, že záleží na tom, jak naše pocity ovlivňují pohled na našeho partnera. Aby si svou teorii ověřila, pořídila fotografie našich párů a dalších 20 dobrovolníků. Každou fotografii upravila počítačem tak, aby získala 3 snímky s postupně lépe vyhlížejícím obličejem a 3 snímky s postupně hůře vyhlížejícím obličejem. Cílem tohoto pokusu je zjistit, jakou verzi svého partnera si každý vybere. Vaším úkolem je vybrat fotografii, která nejlépe reprezentuje vašeho partnera. Máte na to od této chvíle 2 minuty. Nejprve budou své partnery hodnotit ženy. Vypadá Steve v očích Donny takto? Nebo takto? Odstávají Jayovi opravdu tolik uši?
Na jedné fotografii má hlavu jako Frankenstein. Tak ale on určitě nevypadá. A je Alan kráska nebo zvíře? Poté přicházejí na řadu muži, aby řešili stejný úkol. Začněte prosím teď. Bylo tam několik fotografií, které byly hodně zdeformované. Některé ale byly upravené jen trochu, takže bylo dost obtížné vybrat tu správnou. Nelíbila se mi ani jedna z nich. Kdybych měl tomu fotografovi za takovou práci zaplatit, tak bych mu asi rozbil aparát. Takže končíme. Moc krát děkuji. Testy dopadly velmi dobře. Mohu říci, že se naše hypotéza potvrdila. Dvojice, které jsou spolu šťastné, měly tendenci jeden druhého idealizovat, takže vybírali z fotografií, které byly o něco hezčí, než jejich partner ve skutečnosti je. Steve si vybral tak, jak vědci očekávali. To znamená ne fotografii skutečné Donny, ale té nejhezčí. Trochu překvapením ale je, že si Donna vybrala skutečného Steva. Millie a Sid považovali pokus za nesmysl. Přestože se jeden na druhého dívají už 70 let, vybrali oba idealizovanou verzi svého partnera. Možná to je důvod, proč jejich manželství vydrželo tak dlouho. U dvojic jejich vztah je nebo byl plný problémů, jsou výsledky zcela opačné. Přes sebejistotu, kterou Hayley oplývala, si společně s Jayem vybrali podle předpokladu méně přitažlivé snímky. Zřejmě jde o odraz napětí v jejich vztahu. Proti očekávání dopadly jen Alan a Lynn. Oba vybrali mírně idealizovanou podobu svého partnera. Zřejmě se vidí v pozitivním světle. I když je možné, že Alanovou motivací byla spíše chladná kalkulace, než skutečný pohled na věc. Na těch fotografiích nevypadala vůbec hezky, tak jsem chtěl vybrat takovou, na které vypadala nejlíp. Navzdory Alanovu výběru, experiment prokázal, že čím je člověk zamilovanější, tím více si svého partnera idealizuje. Toto tvrzení rozhodně platí pro Steva a Donu, kteří se právě vydali na svatební cestu do Benátek. Jo, je to skvělé. Je to úžasné. Je nádherné, že tu můžu být s Donou. Cítím se strašně šťastně. Svět tam venku nás vůbec nezajímá. Je to jako kdybychom se vznášeli na velkém bílém oblaku. Jen Steve a já. Vznášíme se na oblaku a je nám nádherně. Co ale vlastně způsobuje, že Steve a Donna cítí takovou sounáležitost? Když se Steve vrátil z Benátek, poslali jsme ho na vyšetření v londýnském psychiatrickém ústavu. Lékaři položili Steva do počítačového tomografu a na obrazovku mu promítli obrázek Donny. Co se v tomto případě v jeho mozku děje? Neurolog Andreas Bartels vyšetřil tímto způsobem už mnoho zamilovaných mužů a žen. Výsledek byl pokaždé stejný. Aktivní je ta část mozku, která zodpovídá za to, že při získání odměny máme příjemné pocity. Proto láska přináší pocit štěstí a radostné nálady a my se snažíme být co nejvíce se svým partnerem. Miluji tě. Chci strávit celý zbytek života jen s tebou. Zároveň zjišťujeme, že aktivita některých jiných oblastí je naopak potlačena. Jsou to ty oblasti, které se normálně aktivují, když máme řešit důležité společenské otázky, týkající se například morálky nebo důvěryhodnosti druhé osoby. Ostatní věci nejsou důležité.
Nic ostatního není důležité. Důležité je jen to, co je mezi námi, jenom to, co je u nás doma. Aktivita všech těchto oblastí je v době zamilovanosti potlačena. To vysvětluje, proč se říká, že láska je slepá. A tak se pokaždé, když se Steve podívá na Donu, stanou dvě věci. Oblast zodpovědná za pocity odměny začne produkovat látky navozující pocit blaha a oblasti zodpovědné za kritické myšlení přestávají téměř pracovat. Steve proto vidí Donu jako tu nejdokonalejší ženu na světě. Existují důležité evoluční důvody, proč na nás láska tak působí. Lidé si neuvědomují, že láska je vlastně mechanismus, který se vyvinul v našem mozku, abychom setrvávali s určitým člověkem nebo v případě matky či otce se svými dětmi a pomáhali jim v dospívání. Vědci ale bohužel zjistili, že láska takto účinkuje jen 2 nebo 3 roky. Kdo ví, jak to se Stevem a Donou dopadne, až se přestanou tvořit příslušné chemické látky. A nedalo by se už před svatbou předpovědět, jestli váš vztah bude trvat dál, nebo se rozpadne? Jeden profesor na univerzitě v Berkeley je přesvědčen, že to dokáže. Potřebuje k tomu jediné, fotografii, na které se usmíváte. Když budete někomu tvrdit, že se dá z fotografie určit, jak dopadne váš život, bude si o vás asi myslet, že jste blázen. My jsme ale udělali jednoduchou věc. Vzali jsme fotografie, na kterých jsou zachyceny 20-leté ženy, podle nich jsme zhodnotili, jak jsou asi vřelé a přátelské. Profesora Kelterna zajímá intenzita úsměvu těchto žen. A také to, jak potom probíhal jejich život. Když tyto ženy přišly o 30 let po pořízení fotografií do naší laboratoře, to jim bylo něco přes 50, zjistili jsme, že ty, které měly srdečnější, upřímnější úsměv, měly vroucnější vztah ke svým blízkým. V normálním, každodenním životě cítili menší úzkost a měli pocit, že se jim podařilo lépe splnit cíle, které si stanovili. Nejvíc nás ale překvapilo, že byli mnohem spokojenější se svým manželstvím a celkově se svým životem. A co konkrétně profesor Keltner na úsměvu hodnotil? Na výrazech tváře je zajímavé, že se na nich často podílejí stahy svalů, které se nedají ovlivnit vůlí. Mezi ně patří i upřímný úsměv. Podílí se na něm tento sval, musculus zygomaticus major, který zvedá nahoru koutky úst. Dále je to musculus orbicularis oculi, který zvedá tuto část líce a dělá pod víčkem takový malý váček. To se dá vědomým úsilím velmi těžko napodobit. Takže když vidíte takovýto úsměv, víte, že ten člověk cítí opravdovou radost, že je vřelý a laskavý. Když vidíte neupřímný úsměv, v oblasti kolem očí se skoro nic neděje. Profesor Keltner se domnívá, že důvod, proč někteří lidé úsměv jen předstírají a jiní se usmívají upřímně, souvisí s tím, jak velký stres prožili v raném dětství. Abychom si jeho teorii vyzkoušeli, dali jsme mu zhodnotit fotografie Lynn, Alena, Hayley a Jaye. Oba páry zároveň vyšetřil klinický psycholog Frank Tallis. Začali bychom u vás, Hayley. Zajímalo by mě vaše rané dětství. Na tomto Hayleyně snímku je jedna zajímavá věc. Její úsměv je sice upřímný, ale zároveň naznačuje obavy z toho, co si o ní myslí ostatní lidé. Stahuje rty, což znamená, že se bojí, co o ní lidé řeknou. Musela jsem si dokazovat, že všechno dělám dobře. Například ve škole jsem pořád chodila za učiteli a ptala se jich, jestli to mám dobře. Jako malá jsem neměla vůbec žádné sebevědomí. Na všech Jayových snímcích vidíme spoustu negativity. Člověka až zarazí, jak zasmušile se tváří. Vypadá hodně tvrdě, až agresivně. Když se na ty fotografie díváte, cítíte, že jeho rodiče měli nějaký konflikt. Zřejmě se hodně hádali nebo dokonce prali. Asi šlo o rozvrácenou rodinu. Jak spolu vycházeli otec s matkou?
Hodně se hádali, hlavně kvůli pití, protože táta chodil hrát šipky. V hospodě byl prakticky každý den. A když se vrátil domů, vždycky vypukla nějaká hádka, vždycky se... Křičeli na sebe, nadávali si. A vás, když jste byl dítě, to trápilo? Nechce se mi o tom mluvit. Samozřejmě. Lynn má sevřené rty a svůj úsměv určitým způsobem kontroluje, což by mohlo naznačovat, že má určité obavy, co si o ní ostatní myslí. Nechci vyčnívat. Chci se cítit příjemně a bezpečně. Nenuťte mě, abych vyčnívala. Myslíte, že za to mohly finanční potíže? Možná. Měla jste pocit méněcennosti? Ano, určitě. Pocit méněcennosti, to je přesný výraz, jak jsem se v dětství cítila. U Alena vidíme klid, duševní rovnováhu a radost ze života. Co je ale zajímavé, když se podíváte na tuto fotografii s matkou, že se tváří vysloveně pyšně. A když se zase podíváte na fotografii s otcem, vidíte, že se určitým způsobem pitvoří. Přivírá oči, vraští obočí, stahuje svaly kolem očí. Když lidé doplňují úsměv šklebením, většinou to znamená, že udělali nějakou chybu, něco špatného. Možná asi cítí, že v jeho vztahu k otci je něco v nepořádku. Býval jsem často nešťastný. Kladli se na mě veliké nároky. Rodiče předpokládali, že vystuduji vysokou školu, což se mi nikdy nepodařilo. Otec byl s vámi nespokojený? Ano, v pozdější době ano. Pamatujete si, jestli vás někdy pochválil? Jsem si jist, že mě chválil. Nemůžete si vzpomenout? Ne, všechny vzpomínky jsou už takové matné. Jen takové záblesky. To, v jakém stresu dítě žilo v útlém věku, hodně naznačuje, jak bude reagovat na obtížné situace později v životě. Řekněme v manželství. Když prožilo hodně stresu, bude mít v dospělosti problémy se s ním vyrovnat. Na druhou stranu platí, že ten, kdo je předem varován, je lépe připraven. Když dokážete odhadnout, že budete prudce reagovat nebo že se rozzuříte, budete se snažit této situaci vyhnout a budete se svým partnerem lépe vyjednávat. Platí tedy, že když našim dvojicím ukážeme, jak reagují na stres, pomůže jim to lépe zvládat rodinné konflikty? Zodpovědět na tuto otázku si vzali za úkol Frank Tellis a Angela Rowová. Poslouží jim k tomu speciální psychologický test, v němž examinátoři hodnotí, jak daná osoba zvládá plnění úkolů pod tlakem. Naši dobrovolníci budou žádat o novou práci a počítat aritmetické úlohy před třemi kamerami a kamennými tvářemi několika vědců. Předtím si ale všichni v sedě odpočinou, abychom jim mohli změřit klidovou hladinu stresového hormonu kortizolu. Teprve potom začne vlastní test. Alen a Lynn uvedli, že neměli zrovna ideální dětství. Jak na ně bude působit stres o více než 50 let později? Děkuji vám, že jste mi dali příležitost ucházet se o toto velice prestižní místo. Dosahovali jsme obratu kolem 2 milionů liber. Očekáváme ale, že se zvýší na 2,4 milionu liber. Měl jsem na starosti nábor veškerého personálu. Veškeré nákupy. Něco, čeho jsem chtěl dosáhnout za několik let. Zatímco Alen vypadá klidně, reakce Lynn byla zcela odlišná. Můžete mi říct, jaký to má důvod, prosím? Ne, nemůžete mi to říct. Dobře. Prosím, pokračujte. O čem mám teď mluvit? Stojím tu, v této místnosti, necítím se moc příjemně. Ještě máte trochu času, prosím, pokračujte.
Zatímco se Hayley a Jay připravují na svou prezentaci, Allen a Lynn musí plnit matematický úkol. Odpočítávat naspátek násobky čísla 13. 996? Ne. Začněte znovu. 983? Ne. 1022. 180. Ne, začněte znovu. Pořád ještě máte trochu času. Kolik času zbývá? Už bude konec? Dělám nové stropy a opravuji omítky v činžovních domech. Pane Bože. Ne. Pardon. Omlouvám se, jsem strašně nervózní. Cítí se velice zle. Myslím, že už k tomu nemám co říct. Omlouvám se. 996. Děkuji. 1009. 983. Vidíte, jak mu zrudla kůže? Kolem očí? Nahoru až k uším a dolů na krk. 974. Ne, začněte znovu, prosím. 1022. Počítala jsem s tím, že to moc dobře nezvládne a jak vidím, nemýlila jsem se. Děkuji. Byl pod strašným stresem ještě víc, než jsme předpovídali. Vypadalo to, že hyperventiluje. Ten člověk je totálně vystresovaný. Totálně. Tak co? Kam až jsi se dostala s tím odpočítáváním? Nemám tušení. Počítala jsem tak dlouho, dokud to šlo. Aha. Dostala jsi se aspoň k 600? Jo, myslím, že jo. Opravdu? A k 500? Ne. Ha, tak to jsme se dostali asi stejně. Dozvíme se to zítra. Uvidíme, kdo byl nejlepší. Já asi ne, byla jsem celá vystresovaná. Teď už jsem ale v pořádku. Opravdu? Co jsi dostal za úkol? Měl jsi taky přijímací pohovor? Jo. Věděla jsem, že to nezvládneš. Je mi tě líto, Jay. To tě to tak zničilo? Vypadáš, že se každou chvíli rozbrečíš. Pouhý fakt, že oba museli projít stresující situací, Hayley a Jay opět zblížil. Jak na tento stres reagoval jejich organismus, se dozvíme až zítra. Druhý den Frank a Angela seznámili dobrovolníky s výsledky. Muži v průměru reagovali na stres více než ženy. Hladina kortizolu se u vás zvýšila jen velmi nepatrně. Čekala jsem, že to bude mnohem víc. Je vidět, že stres zvládáte velmi dobře. Hayley na stres zpočátku reagovala poměrně intenzivně. Rychle se s ním ale vyrovnala. Teď se podíváme na Jaye. Asi to pro vás nebude žádné překvapení, ale hladina kortizolu, což je hormon, který vzniká při stresu, byla velmi vysoká. To jsem čekal. V průběhu testu se zdálo, že Jaye snáší stres velmi špatně. A výsledky to potvrdily. Dělal jste na nás dojem, že jste velmi kompetentní a sebevědomí. To je ale v rozporu s výsledky testu, které ukázaly výrazný vzestup hladiny kortizolu. To potvrzuje to, o čem jsme mluvili včera. Že vypadám, že to bez problému zvládám, přitom se ale tak vůbec necítím. Allen vypadal klidně, dokonce spokojeně. Vnitřně ale cítil velké napětí.
Teď si ukážeme vaše výsledky, Lynn. Vaše odpověď, co se týče hladiny kortizolu, byla velmi výrazná. Téměř všechny ženy reagují na stres zvýšenou hladinou kortizolu. Ta vaše ale byla ve srovnání s většinou žen velmi vysoká, dokonce vyšší než u Alena. Takovou úroveň vídáme spíš u mužů. Takže to není normální. Ne. Bylo zřejmé, že Lynn byla ve velkém stresu a výsledky ukázaly, že její reakce byla velmi výrazná, téměř jako u mužů. Když se dívám na graf a vidím, jak je to vysoko, začínám z toho mít obavy. Myslím, že vím, proč Lynn tak reaguje. Zároveň si uvědomuji, že k tomu určitým způsobem napomáhám i já. A že bych si měl dát větší pozor na to, abych nepřispíval ke stresu, kterému je vystavena. Doufám, že Jayovi budu moct pomáhat lépe zvládat stres, protože nechci, aby se to ještě zhoršilo, mám teď pro něj větší pochopení. Samozřejmě v naší situaci to asi zní divně, ale asi víš, jak to myslím. Myslím, že mi rozumí. Oba páry udělali další krok k lepšímu chápání svého partnera. Brzy se jim dostane ještě další pomoci, která by mohla zachránit jejich manželství. Nejdřív se ale zeptáme profesora Keltnera, jak velkou naději mají. Na fotografiích Lynn a Alena na první pohled zaujme Alenova nezávislost na emočním rozpoložení Lynn. Tady je to zřetelně vidět. Alen má výrazný, průbojný společenský úsměv a vypadá velmi vyrovnaně. Skoro se zdá, jako by tam Lynn někdo dodatečně přilepil. Vypadá, jako by byla někde úplně jinde, než je on. A co Hayley a Jay? Jay je úplně jiný. Je na Hayley jakoby napojený. Je vidět, že je z ní šťastný. Naklání se k ní, v jejich vzhledu je symetrie. Jak je možné, že Jay, který měl poměrně nešťastné dětství, je na svatebních fotografiích tak šťastný? Jak učí vývojová psychologie, každý začíná svůj život v nějakém konkrétním rodinném prostředí a má určitý vrozený temperament. V životě se ale mohou stát významné události, které vás nasměrují jinam. Proto se domnívám, že v době mezi pořízením této fotografie a svatbou se něco důležitého v Jayově životě stalo. Samozřejmě jako první mě napadá, že to byla láska k Hayley. Něco, co mu dalo sílu a vřelost. Když se na druhé straně podíváme, jak je Alen nezávislý na Lynn, dostaneme jiný obrázek. Takže kdybych si měl tipnout, jak to u těchto dvou párů dopadne, dával bych větší šanci Hayley a Jayovi. Byla by velká chyba si myslet, že to hezké, co mezi námi je, je dar. Na tom se musí tvrdě pracovat. Je to jako chodit do práce. Když chcete uspět u svého šéfa, musíte mu ukázat, že chcete pro svoje živobytí něco udělat. Totéž platí pro manželství. Musíte manželce ukázat, že se o ní postaráte, že chcete pro ní to nejlepší. A ona musí udělat totéž. S postupem času jste si stále jistější a jistější svou láskou a svým manželstvím, takže je to lepší a lepší. Millie a Sid dokazují, že chcete-li v manželství uspět, musíte na to vynaložit určité úsilí. Naše páry stojící před rozvodem, ale ani nevědí, kde začít. Mám v tom zmatek. Já v tom mám zmatek, Jay. Řekl jsi mi venku, že víš, co se v tvý hlavě děje. Já jsem stejně zmatená jako ty. Nemůžu uvěřit, že v našem vztahu nevidíš žádné problémy. Já sama nevím, co si vlastně myslím, ráda bych to věděla. Potřebuju to vědět. Nejde jen o to, jak se cítíš ty, ale jak se cítím i já. Teď jsme se dostali do bodu, kdy už o tom s tebou nemůžu dál mluvit, protože pořád jenom probíráme dokolečka naše staré problémy. Howard Markman je jedním z nejuznávanějších odborníků na mezilidské vztahy na světě. Pracoval s mnoha tisíci páry, takže moc dobře ví, co pomáhá lásku udržet a co ji ničí.
Po 25 letém výzkumu jsme vypracovali metodu, při níž stěsnáme nejdůležitější okamžiky z jednoho dne manželství do hodinové videonahrávky. Pátráme po 4 známkách ohrožení vztahu. První známce říkáme odtažení. Muži se často, jak my říkáme, odevzdají Bohu a ženy na to začnou reagovat. Řekni mi, proč se dneska zase tváříš tak nešťastně? Proč se tváříš jak svatý umučení? Řekni mi, proč? Druhá známka, stupňování. Negace, negace, negace. Ty na změnu nejsi připravena. Máš to ráda tak, jak to je. A jak mě chceš změnit? Já nevím, jak bych tě měl měnit. Ale to bys měl vědět. S tebou se nedá hnout. Třetí známka, negativní interpretace. Nikdy jsi mě nemiloval, jsi stejný jako tvůj otec. Ty do toho nechceš jít, nikdy jsi do toho nechtěla jít. Ne, to není pravda. Čtvrtá známka, napadání. Lidé začnou svého partnera napadat, slovně, někdy i fyzicky. Takový vztah pak často skončí rozvodem. Naštěstí se ani u jednoho páru známky napadání neobjevily, ale zbylé tři ano. Dokáže Markmanova metoda pomoci Hayley a Jayovi, když žijí odděleně od sebe? A Lynn a Alenovi, kteří spolu takřka nemluví? Těmto párům se pokusím pomoci tím, že je naučím hovořit o jejich konfliktech. Konflikty jsou nevyhnutelné, ale musíte je probírat. Je však nutné je probírat tak, aby to neohrozilo váš vztah. Jednou z věcí, kterou bychom měli společně udělat, je probrat Jayovu nevěru a dostat se přes to. Chcete to udělat? Určitě, jestli to pomůže zachránit naše manželství. Ano. Je to cesta vpřed. Rád bych, abyste od této chvíle řešili všechny sporné otázky tak, že oba řeknete, teď je ta vhodná chvíle, abychom si o tom pohovořili. Možná by dokonce bylo vhodné, abyste si naplánovali takový rozhovor jednou týdně a řekli si, že jindy o tom mluvit nebudete. Jedna z nejlepších pomůcek, když jsou mezi partnery rozpory, je vzít se za ruce. Nevadilo by vám vzít teď Hayley za ruku? Chyťte se za ruce, nebo se za ně už nikdy nechytnete. Příliš často lidé chápou svůj vztah jako samozřejmost a nic do něj neinvestují. Nechodí spolu ven, nepromluví si jako přátelé. Navrhuji, abyste si dnes večer někam vyšli. Myslíte, že byste šli? Ano. Souhlasil byste? Lynn to udělá radost. Udělá mi to radost. Výborně. Moc krát děkujem. Zkusíme teď pracovat na věcech, které nám řekl. Bude to fungovat, pokud budeme oba chtít. Ellen a Lynn mají před sebou mnohem víc práce. Tím netvrdím, že u Jay a Hayley nejsou přítomny známky ohrožení vztahu. Je tam odtažení a eskalace. Jestliže to však Lynn a Ellen budou brát vážně, mají šanci postoupit vpřed a druhá polovina jejich manželství může být znatelně lepší, než byla ta první. Neshody jsou manželství nevyhnutelné. Podle Markmanovy metody je ale nejdůležitější, aby jejich řešení neprobíhalo destruktivním způsobem. Dá se to ale naučit i jinak. Nemůžeš chvilku počkat? Jak vidíš, mám ještě nějakou práci. Jestli se hádáme? Pořád. Řeknu vám, že... Není dne, aby jsme se nehádali. Vždycky. Každý den. Když řekne, že je to takhle, já hned řeknu, že je to jinak. Automaticky se pohádáme, už si toho ani nevšímám. Řeknu mu, že bych chtěla dělat to a to a on řekne ani za živýho Boha. Promiňte mi ten výraz, ani za živýho Boha a... A za 10 minut už to děláme. A pak to udělá. Jo. Samozřejmě, že se hádáme. Pořád nějaké hádky. Nejsou to ale opravdové hádky. Aby jsme se opravdu hádali. Opravdu jsme se nepohádali spoustu let. Musel by proto být vážný důvod. Tak už pojď, to avokádo vystydne. U některých párů je schopnost vyhnout se vážné hádce přirozená věc, jiné na tom musí tvrdě pracovat. Dalším bodem Markmanova programu je zábava. Pátek večer je jako stvořený pro vycházku do společnosti. Chtěl bych, abyste se celou dobu pevně drželi. Ano. Dobře. Celý život je jeden velký tanec. Dneska se budeme učit 3 taneční kroky. Nejdřív to bude mamba, potom kukarača a volný krok. Jak mám začít? Já pořádně nevím. Neboj, nějak to zvládneme. Povedu tě. To bylo moc rychle, ne? Aha!
Máme začít? Můžeme začít, kdy chceme. Takže začneme teď. Ne, vy děláte takhle, to není salsa. Počítejte si. Spletou se mi nohy. Úplně jsem to zapomněla. Je to jen otázka tempa. Chcete si to dát ještě jednou? Je to jako ostatní věci. Když na to budeš myslet, tak ti to nepůjde. Jako když poprvé řídíš auto, když se díváš na všechny ty páky a tlačítka a brzdu. Dýchejte zhluboka, usmívejte se, soustřeďte se na hudbu. Přišlo to jako z čistého nebe, ale musím říct, že jsem se s Elenem v pátek večer necítila vůbec dobře. Bylo to ještě horší než předtím. Mám pocit, že se v jeho společnosti cítím stále hůř a hůř. Každý den. Týden po návštěvě profesora Markmana se Lynn a Alenovi zdálo, že jim jeho metoda přináší spoustu dalších problémů. Hayley a Jay žijí dál odděleně, ale začínají spolu trávit podstatně více času. Zdá se, že jim Markmanova metoda přináší první výsledky. Mnohem víc spolu mluvíme a řekl bych, že jsme víc otevření. Když v pondělí odcházel, bylo mi líto, že jde pryč. Večer to bylo strašně těžké, když jsem od ní musel odejít. Asi s tím budu muset něco udělat, aby neodcházel. Nevím, moje srdce říká, aby zůstal, ale mozek pořád říká, aby odešel. Je zřejmé, že si oba páry musí z Markmanovy metody vzít větší ponaučení. Myslím, že hodně konfliktů mezi námi způsobuje nedorozumění a to, že spolu nekomunikujeme. Neříkám to, co si myslím, čemu věřím, protože se bojím, že kdybych to řekla, vznikl by konflikt. Ty mě obvinuješ z toho, že se hádáme. Já bych ale neřekl, že jsou to hádky, ale rozdíly v názorech. Podle mého názoru je důležité, že se můžu svobodně vyjádřit a nemusím se bát. Zesměšnění nebo nesouhlasu. Z toho, co jsme si řekli, je jasné, že se oba nevyjadřujeme otevřeně, aby jsme jeden druhého nerozčílili. Už se nesmím bát říct, co si myslím. Vždycky jsem se bála upustit trochu páru s Elenem, protože jsem se bála důsledků. Jestliže má náš vztah pokračovat, tak spolu musíme komunikovat stejně jako v posledních týdnech. Měj se tu hezky. Ty taky. Ahoj. Každý den je jiný. Posledních 6 dnů bylo velmi hezkých. Pak ale zase přijde normální den. Před 3 týdny jsem vůbec nevěděla, co bude dál. Bála jsem se, že nemám žádnou budoucnost. Teď jsem ale ohledně budoucnosti mnohem optimističtější. Nechci se jí ptát, jestli se můžu vrátit domů. Chci, aby mě o to požádala sama, aby si to rozhodla sama. Nechci jí k tomu tlačit. Nevím, co mi brání, abych udělala další krok. Opravdu nevím.
Možná je k poslednímu kroku přiměje večerní schůzka. Nedokážu si představit nic krásnějšího. Miluji ji tak, až to bolí. Je celý můj život, moje všechno. Vím, že nechci nikoho jiného než Hayley. Znáte ten pocit, když někoho poprvé potkáte a máte v břiše takový ten pocit? Znáte to, všichni jsme to zažili. Když tu tak sedím a vím, jak moc ho miluju a jak miluje on mě a teď vám to v břiše začne dělat... Po 6 týdnech v Markmanově programu přišly oba páry na poslední schůzku. Navzdory počátečním potížím se zdá, že udělali velký pokrok. Jaký celý ten proces byl? Proces byl nestejnoměrný. Myslím si ale, že se nám podařilo z našeho vztahu odstranit hodně konfliktů. Díky tomu, co jsme se naučili. Někdy to šlo lépe, někdy hůře, ale jak už jsem řekl, vydali jste se správným směrem, takže to funguje. Stojíme teprve na třetí příčce žebříku o 20 příčkách, ale stojíme na něm, to je nejdůležitější. Pustili jsme se do toho a záleží jen na nás. Jak jste řekl, když budeme chtít, aby se to povedlo, tak se to povede. Myslím, že je dobré, že to děláte a že máte tu odvahu. To, co se stalo, se prostě stalo. Až když člověk začne někoho ztrácet, teprve pak jsem si uvědomil, jak moc Hayley miluju a že s ní chci být celý zbytek života. Vždycky jsem říkala, že když mě začne podvádět, tak se k němu nikdy nevrátím. Nikdy by mě nenapadlo, že bych to dokázala překonat. Byla to pro mě lekce, protože jsem si uvědomila, co všechno láska dokáže. Myslím, že jste na správné cestě. 2 dny po návštěvě Markmana Hayley pozvala Jaye na důležitou schůzku. Kdybych se tě zeptala, jestli bys se mnou chtěl zase žít, i když budu dál taková, jaká jsem, kdybych tě požádala, aby ses k nám vrátil, vrátil by ses? Ty víš, že ano. Takže se vrátíš? Samozřejmě. Zajedu si pro věci. Tohle byla poslední 2 měsíce moje ložnice. Je čas jít domů. Začátky jsou nádherné. Nádherné. Ale okouzlení časem opadne, nemůže trvat věčně. A teprve potom přichází podle mého názoru ta pravá láska. Když prvotní pobláznění více nebo méně ochladne, pak teprve přijde láska. Pak teprve přijde láska. Když jste moudří, tak v této chvíli začnete pracovat na tom, čemu se říká dobré manželství. Je hezké, když je rodina zase pohromadě. Doufám, že se nám ji podaří udržet. Slibuji, že se budu vědomně snažit nenapadat tvoje názory, ať budou jakékoliv, a budu je respektovat.
A já slibuji to samé. Ruku na to. Připravili. Dramaturg Dušan Jurčík, vedoucí dramaturg Václav Kvasnička. Překlad Ivan Kušiak, odborná spolupráce doktorka Pavla Hrdličková. Zvuk Zdeněk Dušek a Richard Naske. Produkce Miloš Kostner. Komentář četli Tomáš Borůvka, Ivona Jelénková, Jiřina Pachlová, Luděk Čtvrtlík a René Vápeník. Režie českého znění Tomáš Jančařík, Česká televize 2007.